Kde to jsem? Kde to jsem? Oni mi měří nos. Prý nějaké rekordy. No já jsem snad v Pelhřimově. Kudy jsem to zrovna prolezla? Jo, odtud pocházejí lipští. No to jsou ti slavní režiséři a herci a stříhači. Oni tady mají svoje muzeum. A já jsem viděla spoustu jejich věcí. Byla i v kině. A vlezla jsem úplně do jiných filmů. Potkala jsem limonádového Joa. Kousla mě málem Adéla. Prý snad ještě nevečerala nebo co? Voněli tam švestky z Hujerovy zahrádky. Yeah.